první zástupce náčelníka generálního štábu generálmajor Ivo Střecha. A s ním také ředitel sekce obranné politiky a strategie ministerstva obrany pan Jan Bireš. Vážení hosté, dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítala na slavnostním zahájení výstavy, která má název Válečný rok 1943. Expozice zachycuje základní momenty roku 1943, a to nejen v českých zemích, ale také ve světě. Vítám mezi námi vrchního ředitele sekce obranné politiky a strategie ministerstva obrany pana Jana Jereše. Vaše eminence, vážení páni generálové, dámy a pánové, dovolte mi, abych vás jménem paní ministryně obrany přivítal na dnešním slavnostním zahájení výstavy. Na těchto panelech v rámci otevírané výstavy si tak připomínáme nejen naše válečné hrdiny, ale všechny oběti nacistického řádění. Tyto slavné i děsivé příběhy naší historie nás zároveň varují, že naši svobodu a nezávislost nemáme zadarmo, že se dále chce ztratit, ale velice těžké je ji znovu vybojovat. A symbolickým předstřižením pásky výstavu slavnostně zahájili.